to celkem rychle zemí, víš? Mohu i do ruky chytat. Zapomněl jsi na mě, vole. Co? Dneska nebude prděl. Smula. Mám to. Ježíš, první zařez na pažbě, tady jich dírá. To je poté strašný. Označ viníka. Za všechno může Honza a jeho dron na zemi. Bránil přistání. Jdeš nahoru? Krásný. To máš skutečně moc, chodí pol půjde pracovat. Ale to bych teďka neřešil. Trochu níž, ať ho vidíme víc. A jestli bys to mohl naklonit kabinou k nám? No, a po zádech? Ruce po ruce, ty jo. A ten panaček ve mně zmává, jo? Jo, ano. A pak simuluj poruchu motoru, ať vyskočí. To bych chtěl nějaký kouzový efekt. Honzo, nalepíš tam svoji tu... Tam už se jí zvedle, střela. To je šílené. Multiplex. Stáhneš se zdarma, ale jenom z letadla, víš, od multiplexu. Když tam chceš jiné, tak si to musí zaplatit. A tam je dobrý, že jak vítáš, nějaké pozice prostě, no. Tak když letí za sebe, tak si to udělá už teda chované prostě nebe.
tam nesmíš lítat za sebe. Takhle to je úplně parádní, že jo, fakt. Aha. Lítáš na 50%. Hm? Na 50 máš výchovky? Jo. Ne, plyn. Výchovky na 50, víš. Lítá 50 na 50, buď to vyjde nebo ne. Možnosti se jenom dvě. Pane doktore, jak vidíte moje šance? 50 na 50. To jsou ještě dobré šance. Já si taky myslím, že? Takže jdu k hromadě. Máš Slavu baterku, ne? Co? Není Slava baterka? To není Slava baterka, to nám měl. Tak zkus ještě jednou. Zkusím ještě jednou, ale... Dalo teď rádia? Kurva, ale musím to... ...pospravovat trochu. A kurva, podvozek prasko. Jo. To je pičí.
Vidíš? Aha. Musím koupit nový. Takže jsme dolítali. Vůbec se to moc nechce. Ty vole. Drn! Jdu dolů, jo? Jak se mu nechce, Honzo? Počívá. Já jedním té kamerě se mu nechce, jo. No i to jsem natáčil. Já mu pomůžu, já mu pomůžu. Počkej.
ty jsi blázen. Měl teda odvahu tady podletět. No, no, jasně. Ty vole. Jsi daleko od sebe. No jo.